Abyste to potřebovali, tak potřebujete všechny tyhle dílky. Tak, máme tady všechny dílky. Takže první si máte toto. A máte tenhle dílek. Ten dílek dejte nahoru. Jinak se jí malinko, které to pak vemte tenhle dílek. To dejte taky. Pak vemte toto. Ten, který máte nahoře. Pak vemte tamto. Tuhle věc. Tu dejte dolů. Pak vemte toto. No, počkejte. Toto. A dejte to. Tak. A ještě potřebujete k tomu věc, na kterou jsem zapomněl. Je to toto. A toto. Počkejte, tam je něco. Jo. To nebudeme řešit. Ještě toto. Mám všechno. Mám zatím toto. Takže toto. Dejte. Tak. Toto. Dejte. Takhle. A ještě dejte. Tak. Teďka. To máte, ale ještě to není zcela hotový. No jakože je. Sakra, co jsem to rozbila. Je to hotový. Ale ještě potom si dejte nějaký plate. Já jsem si dal, jinak vám to nebude stát. Jsem si potral šedý plate. Mně to nějak vypadá. To je malou turetu. Jestli chcete vidět další videa, jak třeba postavit tenhle, nebo tenhle vrtulník, tak dejte lajkoš a uvidíme se v dalším videu. Tak čau! Ale to nejde vypnout.